krásný den u sestřihu z dalšího ročníku našeho tábora, který trošinku kazí situace kolem COVID-19, ale snažíme se s tím vyrovnat. Takže například roušky jsme měli pouze při příjmu dětí. Tým v bílých tričkách jsou naši animátoři, kteří připravují příběh na základě starší celotáborové hry, ale děti to ještě netuší, tedy minimálně v tuto chvíli. Nyní trošku pohyblých obrázků, vidíte sami, že rozestupy 2 metry jsme dodržovali a v jednu chvíli nám auta jezdila tak často a tak rychle, že v podstatě jedno auto vjelo do tábora a další už bylo na obzoru. Naštěstí jsme to zvládli krásně. S dětmi, které jsme přijali do tábora, hráli naši vedoucí chvilku fotbal, ale také Ringo. A protože máme mezi dětmi účastníky, kteří už s námi byli, tak mnozí uměli hrát docela hezky. Školení probíhá nejenom u vedoucích, ale i u dětí. Toto je táborový řád. No a na závěr jedno starší video.